Zdravím všechny podnikavce, kteří nám dokáží pomoct s propagací našich netradičních sportů a kteří hledají zajímavý zdroj příjmů s minimální investicí. Ukážu vám produkty, za které vám jejich cílovka utrhá ruce. Pardon, teď ne. Pojďme se na to podívat. Klokaní boty Aerover jsou jedním z produktů, které se prodávají po tisících a přitom vaše propagační úsilí nezhatí nějaký jiný e-shop s podstřelenou cenou. Úplně původně byly vyrobeny pro sportovce po zranění, ale staly se strašně oblíbenými mezi normálními uživateli. Nevyskočíte na nich výš než normálně. Oni naopak tlumí nárazy až o 80%. Půlka lidí na nich chodí běhat, můžete po asfaltu i po trávě. A druhá půlka lidí na nich cvičí jumpl, to je takový aerobik na klokaních botách, který šetří klouby. Nebojte se pádu, chůze na aeroverech je rozhodně bezpečnější než na podpatcích. Nedá se spadnout. Mám spoustu zákaznic, které chtěli chodit běhat, ale po 15 minutách je začaly bolet kolena a doktor nepřišel na důvod. Na klokaních botách běhají hoďku bez bolesti. Aerovery obecně zpřístupňují cvičení i lidem s nadváhou, kterým by klasický běh aerobik ničil kolena. Jo a ještě jedna důležitá věc. Pohyb na klokaních botách je malinko nestabilní, díky čemuž i při dlouhé chůzi maká hluboké svalstvo. Navíc jsou těžší než normální boty, takže za stejný čas spalujete víc kalorií než při normálním běhu. Takže když to shrnu. Jestliže máte web o cvičení, úplně to svádí k tomu, abyste napsali článek na téma běhání s nadváhou, rehabilitace po operaci, anebo jak zhubnout zábavnou formou. No prostě spousta SEO příležitostí. Jestliže máte fitko, tak určitě doporučuji vložit svůj affiliate odkaz přímo do ceníku, ve kterém se zmiňujete o tom, že lidé s vlastními botami budou cvičit s nějakou slevou. Když budou mít vlastní boty, nebudou vám opotřebovávat ty vaše a vy budete mít méně peněz ve skladu. Sám jsem se na klokaní boty koukal ze začátku trošičku skrz prsty, ale po prvním vyzkoušení jsem pochopil, co na tom ty dámy vidí. Je to fakt návykový pocit z takový měsíční chůze, takže určitě vyzkoušejte, doporučujte a vydělávejte. Sněžné brusle Thomson jsou jedním z našich nejzajímavějších produktů, protože mají strašně velkou cílovku a každý rok jich prodáváme o 50 až 100% víc než tom předešlém. Konkurence na to ještě nenaskočila, takže vy máte možnost nám pomoct propagací a vydělat si opravdu zajímavé peníze. Sněžné brusle jsou plnohodnotnou náhradou za lyže, ale na rozdíl od lyží mají spoustu výhod. Nezabírají místo, takže celá rodina může jet na hory smartem. Jsou jednodušší na naučení, takže i naprostý začátečník je fakt zvládne za dopoledne a sahají po nich hodně lidí, kteří vlastně neumějí lyžovat nebo mají z toho nějaký strach, trauma. A jsou naprosto dokonalé pro rodiče malých dětí, kteří jsou na sněžných bruslích mnohem obratnější, takže když dítě spadne na svahu, rodič k němu vyběhne, profackuje, zvedne a jede dál. Takže určitě, jestli máte blog pro maminky, hodí se vám tenhle produkt. Hardcore lyžaři na sněžný brusle koukají skrz prsty a tam to ani neskoušejte. Ale u všech ostatních cílovek, maminy, bruslaři, hokejisti, tam máme strašně velký úspěch. Takže když to shrnu, máte web pro rodiče, prodejte jim sněžné brusle ve článku o prvním lyžování s dětmi. Hezké video najdete na našem YouTube. Češi jsou národ hokejistů a bruslařů. Máte možnost oslovit tuto obrovskou cílovku? Ukažte jim naše hokejová videa s Martinem Procházkou nebo reportáž s olympijskou krasou bruslařskou Radkou Kovaříkovou. Mezi námi po vyzkoušení koupila Thomsony i své dceři a manželovi a na lyžích už nejezdí. Máte lifestyleový magazín? Napište článek Jak se naučit lyžovat. A ukažte čtenářům naše stejnojmenné video, ve kterém vysvětlujeme, proč jsou sněžné brusle Thomson jednodušší na naučení než lyže. Najdete tam i hezké video, kde učím sněhobruslit Inda. Provize je krásná, cílovka obrovská, určitě budete mít úspěch. Slackline vám asi nemusím představovat. Jsme dovozci nejvýznamnější značky Gibbon, která v podstatě vybudovala tenhle sport. Takže jestliže chcete propagovat opravdu kvalitní produkty se zajímavou provizí, tak musíte propagovat Gibbon. Naší cílovkou nejsou šílenci, kteří chtějí prokořovat Grand Canyony, ale běžní smrtelníci, kteří si chtějí chůzi na láně prostě zkusit. Nabízíme hotové sety, které zvládne natáhnout každý. Propagovat můžete Gibbon sety pro skákání triků a salt, najdete u nás liney na klidnější statické triky, lehké liney, které zbalíte na výlet do přírody, ale i dlouhé longliney pro ty, kteří mají rádi výzvy. Co ještě stojí za zmínku, jsou rozhodně konstrukce pro natažení slackline v místech, kde nejsou stromy a v poslední době hodně frčí gibboardy. To je boží hračka pro všechny, kteří chtějí trénovat balance i doma. Takže moje doporučení,
Se Slackline se můžete svést na už probíhajícím trendu a se správným SEO budete mít garantovány krásné příjmy. Lidem, kteří už doma Slackline mají, můžete nabídnout právě třeba gibordy a různé konstrukce. Vaše afil odkazy krásně zafungují na webech s tematikou fitness, jogy, ale i rehabilitace. Tak já vám přeju krásné a vybalancované příjmy. Jak bychom se mohli jmenovat Hopsej.cz, kdybychom neměli v nabídce trampolíny? U nás ale nenajdete v nabídce trampolíny, které by konkurovaly Decathlonu nebo Marimexu. My prodáváme trampolíny Berg, které skáčou mnohem výš a vydrží mnohem déle. Je to fakt poctivá konstrukce. Některým zákazníkům vydrží v perfektním stavu i 15 let. Pro zákazníky je nevýhodou vyšší cena, ale pro vás to naopak znamená vyšší provizi. Takže mrkněte se na YouTubeové video Srovnání trampolín od kanálu Hopsej.cz a pošlete to dál. Pokud se zabýváte elektromobilitou, tak si přijdete na své i ve stejnojmenné sekci na Hopsej.cz. Najdete tam elektrické jednokolky, elektrické koloběžky, ale třeba i elektrickou motokáru. Zabýváme se spíše těmi kvalitnějšími a dražšími produkty, takže pro vás bude vyšší provize. Hopsej.cz je specialista na hopsadla všeho druhu, takže vás nepřekvapí, že máme v nabídce skákací boty, levné, ale i takovéto dražší, které si vyrábíme tady přímo v Čechách. Máme v nabídce i skákací tyče pro malé děti i pro drsné motorkáře, kteří je používají jako tréninkový doplněk, aby se cítili nahoře dobře a jistě s řidítkama. Takže když to shrnu, určitě uspějete v různých dárkových rácích, kde dáváte tipy na dárky pro děti, ale i pro dospěláky a třeba pro ty motorkáře. A nebo obecně na webech s tipy na nějaký fitness, protože když si skáčete na ty tyči nebo na botách, tak opravdu hodně maká vlastně to hluboký svalstvo a strašně super to zpevňuje celé tělo a spalujete. Takže určitě se vám to bude krásně propagovat a já vám přeju, ať vám příjmy skáčou výš a výš. Tak co na to říkáte? Jestliže dokážete oslovit naši cílovku, tak se mrkněte na doporuč.hopsej.cz a zvolte si způsob, který vám bude nejvíc vyhovovat. Vložte svůj unikátní odkaz do článku na svých webech. Sdílejte ho na Facebooku. Jestliže rádi točíte videorecenze, zveřejněte svůj slevový kód ve videu. Pokud lektorujete nebo máte půjčovnu, natiskněte si svůj afil QR kód na vizitky nebo ho nalepte přímo na půjčované hračky. Vizitky s QR kódem využijete i tehdy, pokud se vás často lidé vyptávají na vaši netradiční sportovní pomůcku. Pokud nemáte ičo, ale plánujete větší prodeje, můžeme se domluvit na odměnách formou kreditu. Takže neexistuje důvod, proč právě vy byste se neměli zapojit do affiliate programu Hopsej.cz. Fantazii se meze nekladou! A jestli vás napadá jiný způsob, jak vám můžeme pomoci, napište nám na partneři@hopsej.cz. Jsme tu pro vás! Jsme jeden tým! Jsme Hopsej.cz!